Druhý týden školního roku slibuje slunečné počasí a hřejivá odpoledne. Rtuť teploměru bude šplhat přes 25 stupňů Celsia. Ke konci týdne dorazí dešťové mraky. O letních prázdninách zemřelo na silnicích kraje Vysočina 10 lidí. Počet obětí dopravních nehod tak ve srovnání se stejným obdobím loňského roku o 4 vzrostl. Nejtragičtější nehoda se stala 5. srpna kolem 5:30 večer na komunikaci 3. třídy mezi obcemi Dobkov a Počátky na Havlíčkobrodsku. Osobní automobil tam narazil do stromu a začal hořet. Na místě zahynul řidič a jeho spolujezdec ve věku 23 a 27 let. V Horáckém divadle v sobotu zahájili 79. divadelní sezónu s názvem Československá. Den otevřených dveří završila premiéra divadelní adaptace románu Petra Jaroše Tisícročná včela. Obsáhlou rodovou ságu přetavili režisér Matěj T. Růžička a dramaturgyně Simona Petrů do rozměrné divadelní hry, v níž není tak důležitý konkrétní prostor a čas, jazyk a kroj, ale člověk a jeho hodnoty a vztahy. Bezpečněji se na cestě do školy a ze školy mohou v novém školním roce cítit žáci a studenti, kteří každý den míjejí křižovatku u Pelhřimovského kina. Přes prázdniny tam totiž vyrostl kruhový objezd, který má vedle zajištění plynulosti dopravy za úkol také předejít kolizím. Kruhové objezdy, zvlášť tady v našem městě Pelhřimově, jsou potřebné a konkrétně jsme u tohoto kruhového objezdu u kulturního střediska, u kina, u Máje, tak ten byl velice potřebný. A už teď jsem slyšela ohlasy, že řidiči jsou velmi spokojení. Takže určitě obecně už to před xx lety dávno mohlo být. Manželé Monika a Aleš Dittrichovi budou dalšími hosty pořadu Otazníky. Pěstouni s dlouholetými zkušenostmi, 4 vlastními a 10 přijatými dětmi poskytují vedení a pomoc dalším pěstounským rodinám. Pěstounská péče na přechodnou dobu z mého pohledu je dobrý institut z toho důvodu, že vlastně je možný miminka rovnou z porodnice předat do nějaké náruče, která bude o to dítě pečovat, protože největší problémem vlastně dětí je porucha attachmentu, takový cizí slovo, já se ho pokusím vysvětlit. To znamená, že vlastně to dítě není dostatečně připoutaný k nějaký pečující osobě. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.